Co musí mít opravdový pirát? Dlouhý vlasy. Čepici s rovným kšiltem. Opravdový pirát všude s sebou tahá počítač. Ženy pirátky chodí bosy. Opravdový pirát je právník. Pirát jezdí na kole. Opravdový pirát žije kulturně. Ne, jediné, co dělá piráta pirátem, je odvaha. Jsme různí, ale spojuje nás odhodlání měnit věci k lepšímu. Neboj se změny, měj kuráž, buď pirát.